Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a obzvláště dneska ty, které baví Simrail a mašinky, jsem tady s dalším dílem z této úžasné, skvělé hry simulátoru vlaku. No, hru máme samozřejmě stále ve vývoji, hrajeme předběžný přístup, ale hrát se dá úplně v pohodě. No a hlavně tady ten mulťák, na kterém asi všichni trávíme většinu času, co hrajeme Simrail, tak ten je naprosto úžasný. No a já vám dneska opět přináším video právě z toho mulťáku. Přepneme se pěkně už zase na manuál, abych to řídil. Já ještě počkám tady na průjezd. No a hned si řekneme tedy, s čím a jak dneska pojedem. Opět bych chtěl natočit video zhruba půl hodinové, proti nám teď pendulíno jste viděli. No a jedeme tedy dneska tady s touhletou soupravičkou, takže v podstatě jedeme s podobným typem lokomotivy, co se týká ovládání. No a dneska vezeme speciálního VIP cestujícího, který je utajený, o kterém já jsem dostal informaci pouze, že je to VIP osoba, že je potřeba dodržovat veškeré předpisy, jet bezpečně, no a danou osobu dovést do místa, které mně není známé, takže to je jenom tak pro oživení, že tedy dneska jedeme takovouto speciální jízdu. No a samozřejmě, že tedy budeme mít i nějaké ty zastávky v průběhu na trase. Vidíte, že teď tam jsme měli zastávku s cestujícími, to bylo v Gorcik Mácoviecky. No a teď budeme mít jenom průjezdy nějakou dobu, takže uvidíme, jestli v dnešním videoreportu se dočkáme i nějakého zastavení, protože samozřejmě tyhle ty spoje, kterým jedeme, dle mého je to nějaký Eurocity, Intercity, něco takového, tak ty samozřejmě nemají až toliko zastávek. Tak, teďka zrovna projíždíme. No a Pruskov nás čeká příště. Jak jste si všimli, zapnul jsem si podsvícení, protože přece jenom už se trošičku smráká. Tak, máme teda povoleno 140, takže pojďme tomu trochu, jak se říká, šlápnout na krk. Sice jedeme 125, takže do té 140 to nemáme daleko, ale proč ne? Pak se budeme zhruba někde kolem té 140 držet. Tak, takže to, co jsme projížděli, to byl ten Pruskov a teďka tady máme Josefov. No a teďka nevím, jestli jsem si zapnul hlášení na mapě, takže možná, že se hlásí pouze zastávky, kde se zastavuje, ale mrknu se na to. Jo, tak tady opět proti nám další pendolino, asi ano. Nevím, jestli to bylo tím, ale měl jsem tady přeškrtnutý reproduktor. Ano, bylo to tím. Já jsem přeškrtnutý reproduktorek, takže proto to nehlásilo. Teď už nám to bude hlásit a máme tedy vyzkoušeno, že i ty průjezdy nám hlásí. Oproti minulu se mi zdá, že se to trošičku trhá, ale já jsem nic v nastavení neměnil, takže doufám, že je to pouze jenom díky přejezdům a načítání do nových lokací a že to bude nějakým způsobem dívatelné. A jinak teda pište, co byste si přáli vidět, co mám natočit, protože ta velká aktualizace, jak mi psal Pepdol, tak mi psal, že to nebude úplně tak rychle, protože se tvoří nový, nevím, jak se to čte, engine, engine, prostě nějaké to nové grafické prostředí a to samozřejmě trvá. Takže pokud by to bylo nějakým způsobem celkem rychle, tak kolem Vánoc, ale možná, že i později. No a tudíž si musíme tak nějak vystačit s tím, co tady máme. No a samozřejmě jsou dvě varianty, buď tedy prozatím nebudu točit videa se Simrailu, což samozřejmě je varianta, ale nevím, jestli by to nebyla škoda pro ty, kteří sledují, protože videa mívají přes to zhlédnutí.
A nebo budu točit, ale budeme se trošku tak různě opakovat, takže proto bych raději točil tedy to, co vy napíšete, navrhnete, to, co byste chtěli vidět. Příště bychom si dali takový ten klasický osobáček, regionální, to znamená s těmi zastávkami v jednotlivých stanicích, v podstatě každá stanice to zastávka. No a potom bych zase těžil teda z vašich tipů, anebo se rozhodneme, jak tedy dál s natáčením tady ze Simrailu. Ještě mám samozřejmě Dyrai Valley, víte, že jsem točil Dyrai Valley a je tam velká aktualizace, jsou tam nějaké novinky. Já si tady ještě zkusím udělat nějakou fotku. Vidíte, projíždíme kolem nějakých paneláků, budovy. Tady zvenčí, ano, tady se to bude trošku sekat. Jsme slyšeli hlášení staničního rozhlasu. Jako krásné pohledy, to musím říct, že to je parádička. A začíná nám pršet. Vypadá to tak. Každopádně nás čeká za 2 km omezení na 100, takže já to hodím do výběhu. Jo, potom dokonce 90, ale to je za 4 km. Varšava Vlochy, bude naše příští stanice. Tak, dobrý, já si myslím, že na tu 100 se v pohodě dostaneme, ještě možná i dřív. Takže, jak už jsem se zmiňoval v minulém videu, tahle ta mašinka, ta, co se na brzdách týče, tak reaguje jak Formule 1. Takže tady to není problém s nějakým třeba drsnějším a rychlým dobržděním. Tak, jenom se ještě vrátím k tomu Dyrai Valley. Takže je to varianta, jakoby dočasně na nějakou dobu místo Simrailu točit Dyrai Valley. Jediný problém, který tam mám, je ten, že když tam vezmu nějakou tu zakázku. Ano, Varšava Vlochy. Když tam vezmu nějakou tu zakázku, tak strašně dlouho hledám ty správné vagóny. A asi bych to pořešil tak, že já nevím, buď to mi někdo poradíte, nějaký fíglek na to. A nebo to budu řešit tak, že prostě nebudu jezdit z těch velkých stanic, jako jsou třeba, jako je třeba přístav. Maximálně tam dovezu. Na stacia Varšava Zachodnia. Maximálně tam dovezu náklad, ale pak se třeba prázdný přesunu někam jinam, kde zase naložím. Takže tohle je varianta, o které jsem uvažoval, takže napište mi, co si o to myslíte, jestli je to tak nějak dobrá varianta třeba pro uživení, že bychom se vrátili k Dyrai Valley a prozatím, kdy máme kolegu a prozatím Simrail přerušili točení. A pokud bude pod videem od vás nějaká reakce, tak já bych potom ještě udělal anketku, abyste vlastně zahlasovali a rozhodla, jak se říká, většina o tom tedy, co a jak dále. Protože Dyrai Valley rozehrano máme, víte, že jsem z toho natáčel videa, mám tam vydělané i nějaké penízky, jsou tam zajímavé věci, takže proč ne, ale bude záležet na vás. Tak, uvidíme, co tam budeme mít teď za tou výstrahou. Nebudu teď záměrně zrychlovat k té 90. Varšava Zachodní je za 1,5 km, to znamená, ano, už tam máme 40, takže musím se nachystat potom brzdit. Ta 40 je určitě před Varšava Zachodní, to je tam z toho důvodu, no ale ze 70 na 40 to jsme hned, takže to je v pohodě.
vidíte už. Dokonce i méně, až na 20 jsem to nechtěně stáhl. Musím si zvyknout, že tomu mám dávat trošku méně té brzdné síly, když vlastně snižuju rychlost z nízké rychlosti, tedy ne třeba z těch 120. Tak dobrý, teď už zase půjde dát výkon a budeme pokračovat, ale samozřejmě pomalinku, protože není to kam hnát. Jestli celý ten kilometr až do stanice je 40, tak tam máme dokonce na odjezdu stůj, takže budeme zastavovat. No a jinak každopádně vám chci poděkovat. Zbližáme se do stací Varšava Zachodňa. Ano, blížíme se do stanice. Já vám chci každopádně poděkovat za to, jak sledujete videa, lajkujete, komentujete, protože SimRail má množství sledování, lajků i komentářů, které je pro mě překvapující, protože můj kanál je hlavně založený o farmingu, takže když vidím, že tady je téměř stejné množství sledujících a komentáře jsou zde, tak samozřejmě mě to těší, jsem za to rád. No a také děkuji všem novým odběratelům, kteří na kanál přibyli, a pokud třeba byli zrovna fanoušci Lokomotiv Železnice, tak o to víc jim v tomto videu chci poděkovat. No a děkuji všem, kteří své odběry drží a zůstáváte věrní mému kanálu. Varšava Zachodňa. No a přijíždíme tedy do Varšava Zachodňa. No a tady máme stůj. Tak uvidíme, jestli třeba sem nevezeme tu VIP osobnost. Nebo osobu, na to nemusí být osobnost, to může být kdokoliv, že? To může být nějaký diplomat, politik, může to být nějaká mediální hvězda třeba, taky může být VIP osoba, že? Tak, čekáme teda, jestli dostaneme volno nebo ne. Tady vidíte, že po levé straně stojí kolega. Já to ještě potáhnu trošku k tomu návěstí, ať teda jsme co nejblíž a případně neblokujeme vjezd. Dokonce na nás zahukal, takže to bude kolega hráč, to není bot, ten by na nás samozřejmě nehoukal. To se mně taky líbí, jak je tady prostě živo na tom serveru, pořád tady někdo jezdí. Dispečeři tady jsou hodně často, jo? Není to takové, že by tady nikdo nebyl. Aspoň teda v té době, kdy chodím já samozřejmě nevím, jak to tady třeba moc živé je ve všední den dopoledne, ale zase třeba kdo má volno nebo má odpolední, tak tady může na serveru řádit. No uvidíme, jak dlouho se tady bude stát, v případě, že by to bylo hodně dlouhé, tak já tam zase udělám střih. Protože určitě se hlavně chcete dívat na jízdu a ne na to, jak někde stojíme. Tak, zde můžeme zastavit, aha, takže my tady opravdu máme výstup cestujících, takže to jsem si... To jsem zapomněl, tak to řeknu. Ale nevadí, dobré je, že právě tady nám takhle hra napoví, no a možná právě je to, jak jsem říkal, ta stanice, kde bude vystupovat i náš speciální cestující. No a už máme i volno, takže paráda, můžeme tedy odjet. Tady se můžeme jenom podívat, jak to tady vypadá, dokonce i ten déšť je vidět na těch nástupištích. No a budeme pokračovat, jsme zhruba v polovině našeho dnešního videa. No a vidím, že máme další zastávku. Aha, my se blížíme totiž k Varšavě centru. Ano, příští zastávka Varšava
centrálna, to znamená jakože hlavní nádraží nebo něco takového. Pak máme Varšava Vschodní a tam máme taky zastavovat. Takže aspoň si užijeme zastávek. No a tady prostředí a okolí Varšavy. Dokonce máme 90, takže můžeme to trochu rozjet, ale samozřejmě čeká nás Varšava hlavní nádraží za 2,5 km, takže nebudeme to úplně přehánět. Następná stacia Varšava Centralna. A vidíte, už tam máme traťovku 1,760 km, takže já to ani na tu 90 asi rozjíždět nebudu. Jinak jde se pohodově, krásná jízda, já si myslím, že splníme podmínku zadavatele dnes, že tedy jedeme bezpečně a správně. Máme tady výstrahu za chvíli, ale to bude podle mě k té 60. Jsou budovy moderní, to budou nějaké kanceláře nebo něco takového, tak jak známe u nás. A vzadu zatím jsou paneláky nebo nějaké bytovky. Takže jsme trefili zrovna takové deštivé počasí a mlhavé, ale tak určitě tudy nejedeme naposledy. No, už se budeme blížit té 60. Tady kolega s Draxem. Tak, tady máme tu 40, málem jsem na ní zase zapomněl. Ale v pohodě, vidíte to, že dokonce budeme zase na 20 km v hodině. Jak říkám, no, tady ta brzda je velmi, velmi rychlá. A někdy až moc na mě, ale je to jenom o zvyku, jo. Já kdybych vlastně nestřídal ty... Zbližáme se do stací Varšava Centralna. Kdybych nestřídal ty mašinky jezdit jenom s jednou, tak člověk potom už získá i takový ten cit. Ale na druhou stranu, já si myslím, že to ničemu nevadí, důležité je neprojet stůj a případně do nějaké omezené rychlosti nevletět dvoj- nebo trojnásobnou rychlostí. No a blížíme se teda do té speciální stanice, kde budeme vlastně vyjíždět do podzemí, budeme chvilku takové metro. A teď jsem zvědavý, jestli opravdu i ten déšť už je spravený. Já si myslím, že už to opravovali, že opravdu už ani v tom podzemí teďka pršet nebude. Tak. No, myslím si, že neprší, že bychom tam ty kapky viděli. Ale je fakt, že až zase tak dobré oči nemám. Uvidíme, až přijedeme do stanice, tam přece jenom je více světla. Tak, tady musíme na tu správnou kolej. Varšava Centralna. Tam už vidíme stanici, nástupiště, už budeme tam. Tak, tady po pravé straně máme nástupiště. Máme zastavit. Celkem ještě dlouhý dojezd. 200 metrů ještě, no.
A tak je pravda, že u nás na těch hlavních nádražích, třeba vezmu hlavní nádraží v Praze, tam jsou taky ty nástupiště hodně dlouhá. V Brně trošku kratší, ale taky nejsou úplně krátká. Takže tady vystoupí další cestující a typuju si, že jsme tu VIP osobu vezli spíše sem do Varšavy. Tady asi zřejmě bude vystupovat a možná, že to byla celá polská vláda třeba, že? Výjezdní zasedání. Tak, kdy máme odjezd, tak pobyt minuta 12, takže máme čas. Tady vždycky na této stanici, nebo v této stanici, tady vždycky máme stůj na odjezdu. A je to i logické, takže tady si pak kousek ještě popojedu, pokud nám tam nepadne volno ještě předtím, než se rozjedu. No a samozřejmě tady to máme zastávku za zastávkou, příští stanici budeme také zastavovat. Tak rozhlédneme se trošku po mašině. Jsme se dlouho, nebo dlouho jsem neukazoval, jak to tady vypadá. Opravdu vidíte, že neprší ani kapička, takže tohle je také opraveno. Tak já to budu teda trošku posunout k tomu návěstí zase. To je na konci tady toho nástupiště, zase před tím vjezdem do toho tunelu. A vidíte, už máme volno, takže krásně to vyšlo. Můžeme pokračovat v jízdě. Já doufám, že v plné verzi hry potom tady ty nástupiště budou plné cestujících, protože teď je to tady třeba po levé straně, jsou dva cestující, ale je to takové, jakože na hlavní nádraží trochu opuštěné, těch lidí bych tady čekal trochu více, ale samozřejmě, jak říkám, máme předběžnou verzi hry a všechno se doladí a teprve bude. Hra jako taková je prostě perfektně udělaná a to ještě není všechno, právě co nás čeká. Já jsem zvědavý potom teda na tu novou grafiku, jestli třeba bude i optimalizovaná, takže se to bude méně sekat, méně trhat. Następná stacia Varšava Vschodnia. Pokud to není problém teda u mě na mém počítači, já mám v plánu ještě nějak do podzimu, na podzim rozšířit RAM, abych teda posílil výkon počítače, takže eventuálně to může pomoci. Do grafické karty zatím nepůjdu a tady máme kolegu s regionálem, protože za prvé je to hodně velký výdaj a za druhé myslím si, že tu grafiku, kterou mám, tedy po konzultaci s člověkem, který mi sestavoval tento počítač, tak není úplně potřeba měnit a spíše právě mi bylo navrženo, že by možná ty ramky to mohly zlepšit, že přece jenom je možnost ještě navýšit, takže určitě do toho bych šel. Tak, tady ten výjezd z toho nádraží je trošku delší. Tak, a jak tady máme už tmu? Nemáme, máme ještě světlo. Takže dobrý. Já jsem se vlastně ani nedíval, co tam máme za měsíc, ale ono je to jedno, ono to pořád vlastně na tom muťáku háže nějaký červenec, srpen. V plné verzi hry by pak měl být aktuální den a dokonce by snad měla být simulace i skutečného počasí, které v tom dni
v tu danou dobu bude na trati. No a tady už ta známá dominanta vpravo. Tady vidíte, krásný. Tuším, že jste psali, že je to fotbalový stadion. Nebo něco takového. Tady vidíte silnici pod náma. Krása. Tak, zpátky do místa strojvedoucího, protože čeká nás 60, takže já to musím trochu stáhnout. Tady vlevo autobusy, krásně, když tak si to vraťte. Tam stály autobusy pěkně. No, jak říkám, detaily, vyhráli si s tím opravdu. Tady vidíte ty odlušňovací panely, nebo jak to říct, z toho skla a kryté nástupiště. Příliš stáhnu, ale aspoň se můžete tady podívat v klidu po okolí. A pomaličku se budeme blížit k půl hodině videa, takže vzhledem k tomu, že máme ty zastavovací stanice, tak ještě pojedeme. Výstrahu na 40, to je v pohodě, my jedeme 20 a ještě to možná, že dojedeme i celý scénář, já teď si nevybavuju přesně, ale bývá to tady někde za tou Varšavou, bývá konec scénáře, takže pojďme si to dojet, byť by bylo video třeba více jak 30 minutové. No, čeká nás tam zase stůj, ale to zřejmě bude Varšava Vschodňa už. Jinak tady na těch velkých stanicích zatím dispečink je v moci AIček, ale předpokládám, že v plné verzi hry bude možnost pro naše herní dispečery. Zbížáme se do stací Varšava Vschodňa. Kolegy hráče, kteří hrají na dispečincích, takže budou mít možnost jít i do těchto velkých stanic. Samozřejmě musí splnit určité požadavky, takže mají to nastavené tak, že musí projít od těch malých stanic a splnit si tam vlastně určité množství hodin, aspoň podle toho, co jsem slyšel, že musí tedy odsloužit určité množství hodin na tom daném dispečinku té menší stanice a pak je to teprve pustí do té třeba větší, kam ten přístup dneska už je. Takže to opravdu dobře vymyšlené. No a my jsme teda už ve Varšavě Vschodně. Vypadá, že jsme dokonce to malé spožděníčko, co jsme měli tu minutu, že jsme to i stáhli. No a ještě nás čeká teda Varšava Grocho, ale já si myslím, že tam už asi možná ani nedojedeme. Z hlediska scénáře vidíte, že už se nám opravdu stmívá, tady už krásně svítí ty cedule na těch nástupištích, úplně jako u nás. Takže uvidíme, jestli nás to ještě pošle. Tady máme teda delší pobyt, odjezd máme 21.06. Takže sektor D vidíme, stojíme. Takže ještě popojedeme a já si myslím, že někde na tom Grochově to bude končit. Máme 21.04, 9 hodin a 1.08, takže jak jsem říkal. No a minutku zpoždění, ale to je pohoda, protože tím, že tady máme ten delší pobyt, tak vlastně nás, nebo měli by nás pustit těch 21.06. Takhle to vypadá zvenčí, vidíte, opravdu velká stanice. Tam máme kolej Mazověcky, dokonce vidíte, budova této společnosti. Opravdu každý detail tady vymyšlený, moc hezké.
Tak, máme minutu do odjezdu. Uvidíme, jestli nám tam padne hnedka na odjezd zele... no, volno. Nejedeme autobusem, jedeme vlakem. A nakonec ani nevadí, že prší, ať to máme aspoň různorodé, aspoň něco, ať se v těch videích změní. Když jezdíme teď v podstatě stále se stejnýma soupravama. Tak, už tam máme možnost, máme tam 40, takže budeme moct tedy vyrazit. Brzdíme. Čekáme, až nám tam padne. Takový ten, ano, ta zelená fajfka, to znamená, že máme vlastně povolení z hlediska času, no a povolení z hlediska návěstí máme taky, tady jede ještě pendolino po levé straně a nevím, jestli na odjezdu nebo tady zastavuje. Vypadá, že tady zastavuje. Ano, je to tak. To tady stojí a my jedeme. Jedeme dál. Máme tu 40, takže nějak extra to rozjíždět nebudeme. Na levé straně to je určitě dispečerské stanoviště. Já si vychutnávám ten zvuk té lokomotivy, těch kolejí a opravdu. Po té zvukové stránce je to špička. Opravdu má člověk pocit té reálnosti. Tak, tady jsme uhli, tam bychom asi jeli nějakou tu regionálku. A tady už jedeme tedy na náš směr a už máme volno, nicméně stále 40. No a protože já nevím, kdy nám video tak nějak skončí, už tam ani se nenačítá nic dalšího, takže opravdu tohle bude konečná stanice. Tak já vám poděkuji za zhlédnutí dnešního videa, děkuji všem těm, kteří se dodívali až sem. Budu samozřejmě rád za vaše lajky, opět za komentáře. Kdo nemáte, tak za odběr, případně si můžete vybrat i nějaké členství, kdo by měl zájem. No a budu se na vás těšit u příštího videa, kde si pojedeme zase nějakou regionálku, patrně pod značkou Koleje Mazověcky bych to tak viděl. No a pak uvidíme, co mi napíšete, případně co odhlasujete, jestli dál budeme pokračovat tady v Simrailu, anebo se podíváme na Dire Valley. No a vidíte, odhad byl správný, opravdu konec scénáře, takže dál už to stejně nejede. Ujeli jsme 26 km, jeli jsme 34 minut, získali jsme 2,5 tisíce dovednostních bodů, takže já si myslím, že dneska pohodová jízda se speciálním cestujícím. Já vám popřeju, ať se vám daří při jízdách v Simrailu a budu se těšit s váma zase u příštího videa. Ahoj!